Hermánu Rače Mamány, Hadí žena, kapitola 8 s názvem Když jsi připravena, tvůj mistr se objeví. Lara během svého pobytu v Kusku navštívala několik cestovních kanceláří a v jedné z nich poznala turistického průvodce, který se jmenoval Aurelio. Byl to muž středního věku s příjemným pohledem, v jehož jasných očích bylo možné zahlédnout prostou duši. Když byl vážný, nabyl jeho pohled na pronikavosti, až měl člověk pocit, že mu chce číst mysli. Přitahoval jí jeho mužný vzhled. Měl krásně klenuté obočí, široké čelo a dlouhé vlasy. Vzhled k obličeje dotvářel rovný nos a plné rty. Vypadal jako jeden z indiánů, které člověk vídá ve filmu. Na Laru udělal dojem hned od prvního okamžiku. Imponoval jí jeho podmanivý pohled pumy, ale ona byla ve střehu. Muži se jí vždycky snaží, aby se do nich zamilovala, a ona teď žádnému nehodlala důvěřovat. Když poznala Aurelia o něco lépe, trochu se uvolnila a otevřela se. Když vyprávěl vtipy ostatním průvodcům nebo něco ironicky komentoval, uličnicky se přitom usmíval, ale když se začalo mluvit o duchovních věcech, tak zvážněl a uměl naslouchat. Lara měla pocit, že se mu může se vším svěřit, aniž by se musela obávat toho, že to nějak špatně pochopí. A tak mu jednou odpoledne pověděla o svém marném hledání kuranderů vody a ohně, Amaru Runakuna. Aurelio mlčel a pozorně ji poslouchal. Pak se na ní zkoumavě a se zájmem podíval a nakonec řekl: Vím, že existují, ale budeš je hodně těžko hledat, protože chtějí žít v anonymitě. Je zbytečné ptát se dál každého, koho potkáš, jako si to dělala doteď. Takhle je nikdy nenajdeš. Neměla bys je hledat ve městě, být tebou odjedu bydlet na nějaký čas do indiánské rodiny v některé z menších vesnic a začal bych hledat odtamtud. Lara se nad Aureliovým návrhem zamyslela. Musel existovat způsob, jak najít osoby, které hledá. Aurelio byl od toho jedním z mála lidí, se kterými se setkávala. Měla jakýsi nejasný pocit, že by jí mohl být v jejím hledání užitečný. Po mnoha společných debatách znovu začala trochu důvěřovat mužům. Začínala k němu cítit náklonnost, ale byl to nečekaný a podvědomý pocit. Opravdu se jí začínal líbit. Lara ho občas lehce provokovala a zkoušela ho trochu svádět, ale všimla si, že jakmile mu složí nějaký kompliment, Aurelio ji pouze mlčky pozoruje, jako by zkoumal její nitro a něco tam hledal. Jednoho dne, když už se nějakou dobu znali, jí Aurelio prozradil. Dozvěděl jsem se o kuranderovi, který je jedním z těch, které hledáš. Pověděl mi o něm jeden řidič z cestovní agentury, ale žije hodně daleko odtud. Když to Lara uslyšela, radostí povyskočila. Byla to dobrá zpráva, třeba je to slibná stopa. Aurelio, myslíš, že bychom se s ním mohli setkat? To zaručit nemůžu, ale nic nestratíme, když se ho pokusíme najít. Jestli ti ten člověk říkal pravdu, znamená to, že jeden z těch kuranderů tu někde žije. Třeba je to Tata Kondory, zvolala Lara plná naděje. Přestaň s těmi vítěznými pokřiky. Ještě si nevyhrála, příliš se neraduj. Nauč se být trpělivá a neukvapuj se. Zjistím o tom něco víc. Lara se na pohled uklidnila, ale ve svém srdci nepřestala doufat. Jakýkoliv kontakt, který by on mohl dovést k cíli, byl dobrý. Jednoho dne jí Aurelio zavolal a řekl: Mám pro tebe dobré zprávy, sejdeme se dneska odpoledne. Dobře, řekni mi kdy a kde. Nezajdeme spolu na večeři? Tak jo, řekl souhlasně Aurelio. Sejdeme se na Plaza de Armas a pak se rozhodneme kam jít. Vyhovuje ti to v 7? Skvělé, budu tam, odpověděla Lara spokojeně. Když ukončila hovor, musela na Aurelia ještě chvíli myslet. Pokaždé, když ho viděla, měla velmi příjemný pocit. Dlouhá doba odloučení, vzdálenost a osamělost dělali své, ale přesto měla v hlavě stále jasno ohledně svého hlavního cíle. Najít muže nebo ženu, kteří by patřili mezi kurandery a Amaru Runakuna, aby znovu získala Gianniho lásku. Když se večer potkali na dohodnutém místě, rozhodli se jet do jedné restaurace za město. Zatímco si Lara vybírala z jídelníčku, Aurelio jí sdělil své novinky. Především jsem náhodou mluvil s tím řidičem a on mi potvrdil, že ten kurandero skutečně existuje. Žije v jedné vzdálené komunitě daleko od Kuska. Mohl by to být člověk, kterého hledáš. Trochu jsem pátral a pozeptal jsem se také pár přátel, kteří v té oblasti žijí, ale nechtěl jsem ti nic říkat, dokud si nebyl jistý, že jde o důvěryhodného člověka. Lara se na něj vděčně podívala, protože cítila, že jí chce skutečně pomoci a řekla hlasem plným dojetí.
Díky, Aurelio. Já jsem tak ráda, že jsem tě potkala. Myslíš, že tento Curandero patří opravdu mezi ty, které hledáme? Ano, mohl by být jedním z nich. Vím, že žije v blízkosti vesnice Huacalulo. Po našem prvním rozhovoru o Curanderech a Maru Runakuna jsem hodně přemýšlel. Probudila si ve mně zvědomost a tak jestli chceš, pojedu ho hledat s tebou. Jak je místo, kde žije daleko? Je to asi 240 km od Kuska, ale vzdálenost mi tak velké starosti nedělá. Problémem je spíš to, že je složité se tam dostat. Musíme dojet do města Espinar a pak pokračovat do vesnice Coporaque, ale tam nic nejezdí. Možná si pronajmeme auto a podaří se nám tam nějak dojet. Tak nějaké sežení, dáme jim, co si řeknou. Důležité je se tam dostat, řekla Lara nadšeně. To ale není všechno. Budeme muset jít ještě pěkný kus pěšky. Doufám, že pro tebe nejsou tury nic neznámého. S chozením nemám problém. Při různých výpravách jsem vždycky chodívala v čele a myslím, že mám celkem dobrou výdrž. A teď přijde ta nejméně příjemná část, ale musím tě na to upozornit. To, že víme, kde ho hledat a že budeme třeba mít i štěstí a setkáme se s ním, ještě vůbec neznamená, že tě přijme jako učednici. Curanderové nestojí o žádnou publicitu a už vůbec ne o kontakt s cizími lidmi. Někteří raději na oko zmizeli a nikdo neví, kde jsou. Jiní mají k lidem zvenčí lhostejný nebo odmítavý postoj a nejsou ani trochu zdvořilí. Mohli bychom mu říct, že můžu opravdu dobře zaplatit, namítla Lara. Tak tohle před ním vůbec neříkej. Skuteční Curanderové měří svůj čas a ochotu věnovat se druhým lidem jinak než penězi. Pro ně jsou důležité myšlenky, pocity a potřeby lidí, kteří je vyhledávají. Pokud si nezískáš jejich sympatie, vyženou tě, i kdyby si jim nabízela všechno zlato světa. Musíme to aspoň zkusit. Ráda bych ho poznala. Víš o něm něco? Slyšel jsem o něm, že je to slavný curandero a že dělá svou práci velmi dobře. Žije na venkově na odlehlém místě, kde chová krávy a také býky určené pro boj, krotí divoké koně a žije ve velmi jednoduché chatrči. A tam také přijímá lidi, kteří za ním chodí, ale moc jich není. Mluvil jsem s lidmi, kteří ho znají a ti říkají, že je skutečně dobrý. Má spoustu znalostí a umí léčit různé nemoci. Najdeme způsob, jak se s ním spojit. No tak to je skvělé, zvolala Lara a dodala. O všechny výdaje se postarám já. Ty jsi zdejší a víš, jak to tu chodí. Můžu ti dát nějaké peníze dopředu. Myslíš, že bude zatím stačit $200? Ano, bude. Pak ti řeknu, kolik co stálo. Aurelio ji zavolal hned další den. Našel jsem řidiče, který je ochotný odvést nás do Coporaque, až k místu, kde končí silnice. Ale musíme si vzít sebou všechno potřebné na několika denní cestu. Kus tedy pojedeme autem a zbytek musíme zvládnout pěšky nebo na koni. Uvidíme, jestli nějakého seženeme. Odpoledne naskládala Lara do velkého batohu všechny své věci, včetně nezbytného oblečení, které ji ochrání před chladem a prachem, ale přibalila také suché potraviny, sušenky a pár čokolád. Potom si vyšla na poslední procházku po Kusku. Druhý den pro ní přijeli Aurelio s řidičem časně ráno. Auto řídil vyhublý míšenec v obnošené sportovní soupravě. Vypadalo to, že se s Aureliem dobře znají. Řidič mávnul Laře lehce na pozdrav a pak by si slova otevřel kufr auta a ona dala dovnitř svůj batoh hned vedle toho Aureliova. Krátce na to auto zamířilo k výjezdu z města směrem na venkov. Jak se postupně vzdalovali od města domů, stále ubývalo a nahrazovala je obdělaná pole. V dálce Lara viděla eukalyptové háje. Byla nadšená a plná zvědavosti. Chtěla dojet úspěšně až na konec své cesty, měla velkou touhu bojovat o Gianniho lásku. To byl hlavní účel její cesty. Jestli je pravda, co četla a slyšela, měla by její příprava probíhat podobně, jako když se bojovník chystá do války. Lara mlčky pozorovala z okénka ubíhající krajinu, hluboce ponořená do svých myšlenek a na Aurelia na chvíli úplně zapomněla. Když k němu otočila hlavu, zjistila, že má zavřené oči a klidně oddychuje. Rysy v jeho tváři byly velmi uvolněné, spal jako malé dítě. Když byl vzhůru, vypadal naopak velmi mužně, způsobem, jakým se pohyboval, ale i tím, jak se stavil k práci. Laře imponoval svojí hravostí, profesionalitou i zdvořilým a laskavým chováním. Po 3 hodinách jízdy dorazili do malé vesnice s jednoduchými venkovskými domy. Řidič zastavil. Aurelio se okamžitě zbudil a rozhodně prohlásil. Uděláme si zastávku na snídani.
Všichni tři společně vstoupili do malého obchodu. V jednom jeho rohu stál dřevěný rustikální stůl se židlemi. S majitelkou obchodu komunikoval pouze Aurelio a požádal ji o 3 šálky maté z listů koky, chléb a sýr. Od teďka budeme jíst, co kde mají, zapomeň na to, co si byla zvyklá vídat v obchodech v Kusku a rozluč se i s pohodlím. Na venkově se vede úplně jiný život a musíš se spokojit s jídlem, které ti nabídnou. Tady si člověk nemůže nijak vybírat. Lara souhlasně přikývla, mlčky se mu podívala do očí a usmála se. Sněhové bílé zuby a úsměv ve tváři podtrhoval její krásu. Když se najedli, řekl Aurelio řidiči, musíme hned vyrazit dál, jinak hrozí, že dorazíme do vesnice, kam máme namířeno až pozdě v noci. Auto se rozjelo, nejdříve pomalu a pak postupně začalo zrychlovat. Zamířilo směrem na Lancomayo a pak na Espinar. I když jelo auto poměrně rychle, měli před sebou velký kus cesty. Po mnoha hodinách jízdy přijeli ke skupině domů, které stály hned u silnice a udělali si další zastávku. Ve venkovské restauraci poobědvali zeleninovou polévku s masem a bramborami a místo vody si k ní dali pivo. Ještě máme před sebou tak 1/3 cesty. Dorazíme určitě až se západem slunce, prohlásil řidič. Lara se začínala cítit trochu unavená, byli na cestě od časného rána. Pobolívaly ji jíždě a opakované otřesy a skákání auta po nekvalitní cestě nedělali dobře ani jejím lidvinám, takže i trochu bolelo břicho. Se západem slunce skutečně dorazili do vesnice Koporake. Až sem jsme se dostali autem, odtud ale budeme muset pokračovat po svých, řekl Aurelio. Oba dva si z kufru auta vytáhli svůj batoh, hodili si ho na záda a zamířili do jedné z ulic. Aurelio se ještě otočil na řidiče a řekl, najdi nějaké místo, kde můžeš zaparkovat, nějakou garáž a pak přijď za námi, přespíme tady. Vypadalo to, že Aurelio zná dobře jak tuto vesnici, tak celou tuto oblast. Prošli kolem několika domů a pak se Aurelio u jednoho z nich zastavil. Zabouchal na dveře, které se krátce na to otevřely. Dobrý večer, pozdravil Aurelio. Potřebovali bychom si pronajmout pokoj na 1 noc a zítra také koně. Neměli byste pro nás nějaké? Osoba, která otevřela, mu odpověděla. Pokoje vám pronajmout můžu, ale všichni koně jsou teď pryč. Šli s nimi někam ke čekany. Ale dneska by se měl jeden z nich vrátit a toho vám pak můžu půjčit. Ale to je bez záruky. Aurelio s Larou se na sebe mlčky podívali, jako by se snažili vyčíst v očích toho druhého, co dělat. Byla to Lara, kdo prolomil ticho. Nemůžeme jít pěšky? Možná není nutné najímat zvířata. Je to daleko, namítl Aurelio. Nejde o tu vzdálenost, ale můj batoh s jídlem a vším, co budeme na cestu potřebovat, je hodně těžký. A i kdybychom si to rozdělili, stejně bychom to tak daleko na zádech neunesli. Až v té chvíli si Lara uvědomila, že dala Aureliovi peníze nejen pro řidiče, ale i na nákup všeho potřebného na cestu a tak oplumně řekla. Aha, nevěděla jsem, že poneseme velkou váhu. A co teď budeme dělat? Ze všeho nejdřív se navečeříme a pak se podíváme po někom jiném, kdo by nám mohl ty 2 koně půjčit. Bagáž si každopádně necháme tady. Přespíme tu. Aurelio si sundal batoh a popošel k sousednímu domu, zabouchal na dveře a zatímco čekal, až někdo otevře, řekl Laře. Snad zastihneme doma jednu ženu, kterou znám, a ta nám dá koně. Potřebovali bychom aspoň jednoho. Dveře se otevřely. Objevila se malá baculatá indiánka s výrazně vystouplými licními kostmi a usmála se. Dobrý večer, Josefo, řekl Aurelio. Potřebovali bychom 2 koně. Mohla bys nám je půjčit? Nebo aspoň jednoho? Je mi líto, odpověděla žena. Ráda bych ti pomohla, ale žádné nemám. Kdyby tě napadl někdo, kdo by mohl nějaké mít, přijď mi to prosím říct. Jsme ubytováni tady vedle. Zamířil zpátky k penzionu, který byl zároveň obchodem a venkovskou restaurací s velkými stoly a židlemi. Aurelio došel k majitelce, starší ženě s tlustou tmavě modrou dekou přes ramena, zeptal se jí. Máte něco k jídlu? Máme hlad. Ano, můžu vám přinést polévku, ještě něco k tomu jako druhý chod. Dobře, jsme 3. Lara s Aureliem si sedli ke stolu a brzy dorazil také řidič. Po chvíli jim žena donesla polévku s rýží a bramborami a potom také maté z kokových listů. Tenhle čaj je dobrý na noc a zároveň zabraňuje nevolnosti z vysoké nadmořské výšky, vysvětlil jí Aurelio. Když dopíjeli poslední doušky maté, objevil se tam najednou malý, velmi chudě oblečený chlapec se šibalským pohledem. Postavil se před Aurelia a zeptal se ho. To vy scháníte koně? Ano, odpověděl Aurelio, potřebujeme 2 koně. Máme jenom jednoho, odpověděl chlapec.
A nemohl bys mi sehnat i toho druhého? Zeptal se Aurelio. O žádném jiném nevím, ale jestli si najmete toho jednoho, tak mohu jít s vámi. Jaký je ten váš kůň? Je klidný nebo hodně živý? Protože na něm pojede tahle mladá dáma, která neumí jezdit na koni. Je to kůň, na kterém může jet i člověk, který na něm nikdy předtím neseděl. Dobře, odpověděl Aurelio. S kým se můžu domluvit? S tátou. Aurelio vyšel z restaurace a chlapec běžel před ním. Vrátil se během několika minut s úsměvem na tváři. Tak to bychom měli. Máme jednoho koně, na kterém pojedeš ty a za tebe naložíme batohy. Můžeme si ale klidně půjčit 2 koně, jednoho také pro tebe. Ne, zakroutil Aurelio hlavou, ty to nechápeš. Tady nejsi v Evropě, někdy ti ani peníze nepomohou. Ale já na koni opravdu jezdit neumím, namítla Lara. To nevadí, naučíš se to, bude to tvůj křest, zasmál se Aurelio. Netušila, že tato první zkušenost se jí vtiskne do paměti jako nepříjemná vzpomínka na bolest zad a nohou. Všichni 3 šli po rozpraskané, vypráhlé cestě krajinou, kterou lemovali po obou stranách šedé hory s chudou vegetací, suchými trsy trávy a lišejníky. Kamení na svazích hor připomínalo měsíční krajinu. Občas procházeli místy, kudy teklo trochu vody a díky tomu tam existoval i nějaký život v podobě zeleně. Stromům vyššího vzrůstu se to dařit ani nemohlo. Jednak tu nebylo dost vody a v noci navíc teplota klesala pod nulu. Aurelio šlapal pomalým krokem pěšky a Lara jela na koni, na kterém se sotva držela. Kuň zřejmě vycítil její neskučenost a občas si trochu spíral. Vedl ho Pablito, chlapec, který šlapal drobnými, ale rychlými kroky a v prachu na vyprahlé cestě za sebou zanechával stopy sandálů zhotovených ze starých pneumatik, které mu chránily plosky nohou před ostrými kameny. Jeho oblečení bylo velmi ubohé, staré zaplátované kalhoty, špinavá šedá košile s dírami na loktech, přes nich měl oblečené pončo. Na hlavě měl nasazený velký obnošený klobouk. Z domova dostal na cestu ještě trochu jídla. Zdálo se, že běhání po prašných pustých stezkách za trochu peněz je smyslem jeho života. Kvůli nedostatku pracovních příležitostí pro dospělé a všeobecně velké chudobě začínají v těchto oblastech děti, jako je Pablito, pracovat už od 5 let a přispívat tak do skromného rodinného rozpočtu. Během jedné ze zastávek Aurelio Laře vyprávěl o pravých kuranderech, kteří byli členy jakéhosi bratrstva a spojovala je hluboká znalost Pačamamy. Kuranderové a Amaru Runakuna, kteří se snažili najít a představovali elitu mezi kurandery, byli obsedeni tajemnem a žili v anonymitě. Jejich učení a praktiky byly tajné a měli vlastní způsob komunikace, jakýsi dorozumívací kód. Do kontaktu s nimi se dostalo pouze domorodé obyvatelstvo, promíšence a bílé, to bylo téměř nemožné. Proto byl Aurelio plný obav a během cesty měl ve tváři velmi zadumaný výraz. Byla by to cenná zkušenost i pro něj. Odjakživa si přál udělat krok do neznáma. Kdo ví, třeba by mu to úplně změnilo život. Aurelio byl velmi rozhodný, odhodlaný a stále ještě svobodný mládenec plný ideálu. Zamlada pracoval v restauraci jako číšník a po mnoha pokusech se mu podařilo stát se hoteliérem. V hotelu poznal první cizince a protože toužil po vyšší životní úrovni, rozhodl se, že bude pracovat výhradně v cestovním ruchu. Věřil, že jen tam může svoje příjmy znatelně zvýšit. Jakmile se mu to podařilo, jeho materiální potřeby ho přestaly tolik tížit a ztratili svoji naléhavost. Přebylo je přání poznat lépe sám sebe. Proč je tady na zemi? Jak by měl se svým životem naložit? Kladl si tyto otázky a stále dokola a z tohoto důvodu ho tolik zaujalo Lařino hledání kuranderů. Proto se také rozhodl jí doprovodit. Aby Aurelio prolomil ticho, které narušovaly pouze kroky jeho samotného chlapce a pravidelný zvuk koňských kopyt, otočil se na Laru a řekl: pokud jsou mé informace správné, tak jdeme navštívit jednoho z mála členů skutečné školy anských kuranderů, slavných Amaru Runakuna. Tady v Kimsa Khata kdysi existovala škola se zvláštním učením, bylo to místo, kde se lidé učili lépe poznat sami sebe. Lara už byla po cestě unavená, tak jen dodala: doufejme, že to bude ten správný člověk. Odjížděla jsem z Itálie plná naději, ale až do této chvíle jsem vlastně byla jenom turistkou. Žádného skutečného kurandera jsem zatím nepotkala. Jestli je ve tvém osudu psáno, že ho máš potkat, tak ho potkáš. Nesnaž se ale tlačit na pilu tím, že budeš mít utkvělou představu, že se to musí stát za každou cenu během této cesty.
Lara věděla, že cesta bude trvat dlouho, a tak vyprávěla Aureliovi o svém životě. Co byla zač, co dělala v Itálii a proč se vydala do Peru. Aurelio se jí také svěřil s příběhem svého života, svými zájmy a sny. Pak mluvili také o problémech cestovního ruchu a postupech používaných v rámci jejich profese. Perfektně si rozuměli, protože oba pracovali ve stejném oboru. Díky tomu se vlastně také potkali. Když vyšli na šedivý kopec, začali sestupovat dlouhou, klikatou cestou plnou prachu a kamení. Shora bylo možné vidět pár chýší a to znamenalo, že se blíží k pastovecké vesnici. Z téhle vesnice budeme pokračovat v naší cestě k místu, kde se nachází několik lagun, poznamenal Aurelio. Bylo mi řečeno, že člověk, kterého bys ráda poznala, žije právě tam. Když došli do vesnice, našli tam jen samé děti a ty jim řekli, že nikdo z dospělých tam není, protože všichni pasou dobytek. Krátce si odpočinuli, něco snědli a trochu jídla nabídli také dětem, které je doslova obsypali, jak byli na Laru jako na cizinku zvědavé. Chýše, ve kterých lidé v této pusté krajině žili, byly jednoduché a velmi skromné. Pak vyrazili na cestu směrem na Huacalulo, kam přijeli až za soumraku. V jednom z domů zanechali zavazadla a vydali se po sotva viditelné cestě, kterou objevili jen díky bystrému zraku malého Pablita. Sestupovali strmým srázem přímo ke Curanderovu obydlí. Kůň měl viditelné těžkosti a Lara se bála, že z něj spadne nebo že kůň uklouzne i s ní. Bývala by raději šla pěšky a ptala se sama sebe, jestli bude mít všechno tahle námaha vůbec smysl. Asi po hodině chůze se chlapec u jedné laguny zastavil a řekl něco Aureliovi, který hned mávnul na Laru, aby se sedla z koně a přišla za nimi. Vydali se směrem k chýši postavené pod skálou, která je chránila před vetrem. Tady žije člověk, kterého hledáš. Doufejme, že je doma, řekl Aurelio a šel směrem ke vchodu, který byl zatarasený 2 skříženými kůly, aby se dovnitř nedostala velká zvířata. Aurelio něco zavolal v kečuánštině a když se neozvala žádná odpověď, zvolal ještě jednou, silněji. Po chvíli se objevila ve dveřích souměrná svalnatá postava muže, vysokého asi 1,65 m, rozcuchaného a z kůží barvy mědi. Obličej, jemuž vévodily plné rty, měl zbrázděný mnoha vrástkami a oči mu jasně zářily. Měl sebejistý, pronikavý pohled a byl venkovsky oblečený, podobně jako místní zemědělci. Popušel směrem k nim a jeho pohyby byly pružné, téměř kočičí. Aurelio se na něj usmál, zvedl ruku na znamení přátelství a začal mu něco říkat v kečuánštině. Muž odpověděl na pozdrav a pak jejich konverzace pokračovala. Z toho, co si říkali, nerozuměla Lara ani jedinému slovu, ale tak se jen usmívala a mlčky je pozorovala. Aurelio na ní pak v jednu chvíli ukázal a něco přitom Curanderovi říkal. Ten si Laru pozorně prohlížel a ona se pod jeho pronikavým pohledem cítila velmi nejistě a tak se dál jenom usmívala. Pak se k ní Aurelio vrátil a řekl jí, nechtěl nás přijmout, ale přesvědčil jsem ho, aby s tebou prohodil aspoň pár slov. Lara si snažila udělat na Curandera dobrý dojem a tak se na něj znovu usmála a řekla, jmenuji se Lara a jedu z Kuska, abych se s vámi setkala, potřebovala bych vaši pomoc. Curandero ani nehnul brvou a jen se na Laru díval. Nic neřekl. Aurelio chtěl prolomit ticho, které mezi Curanderem a Larou nastalo a tak řekl. Mladá paní za vámi přišla, protože slyšela, že jste Curandero. Já žádný Curandero nejsem, řekl muž, ale i kdybych byl, co ode mne chceš? Když Lara viděla jeho nepřátelský postoj, uvědomila si, že komunikace s tímto mužem nebude vůbec jednoduchá. Netušila, jak si získat jeho důvěru, ale musela to aspoň zkusit. Přijela jsem opravdu zdaleka, protože jsem chtěla poznat opravdového Curandera. Muž ji vyslechla, pak se suše zeptal, a na co potřebuješ Curandera, co od něj chceš? Chtěla bych ho poprosit, aby mi pomohl vyřešit nějaké moje životní problémy. Jeden můj známý mi řekl, že to dokáže jen s pomocí Curandera. Muž se jí znova podíval zpříma do očí, pak jen utrousil. To, co ti řekl tvůj známý, není pravda. Každý si musí svoje problémy vyřešit sám. Proč myslíš, že bych já za tebe měl řešit zrovna, že bych je měl za tebe řešit zrovna já? To udělat nemůžu, ani nechci. Ale já to sama nezvládnu, potřebuju pomoc, žádnila Lara. To jsou ty vaše věčné výmluvy. Snažíte se druhým pověsit na krk tíhu, kterou si máte nést sami. Nauč se čelit svým problémům sama. Kvůli tomu si na tomto světě, abys řešila svoje problémy, ne aby si navalovala na hrb někomu jinému, jen kvůli tomu, že se ti nechce je nést sama. Lara nevěděla, co na to říct.
protože muž měl v podstatě pravdu. Často se stavěla do role oběti a hned hledala někoho, o koho by se mohla opřít. A teď to byla vlastně také jen proto, že hledala někoho, kdo by jim pomohl vyřešit její problém, ztrátu milovaného muže. Kurandero pokračoval. Měl jsem spoustu práce a kdybyste mě nevyrušili, už by byl skoro hotov. To je mi líto, řekla Lara, nechtěla jsem vás rušit. Pokud si mě nechtěla rušit, měla si sem chodit, odsekl Kurandero. Jestli je to tak, tak my zase půjdeme, promluvila Lařinými ústy její uražená ješitnost. To je dobře, odpověděl jí muž spokojeně. Aurelio nejdříve nic neříkal, protože se nechtěl do jejich hovoru míchat. Jen tiše poslouchal a pozorně Kurandera pozoroval. Teď se ale chtěl pokusit situaci nějak zachránit. Tato žena by si moc přála, abyste jí pomohl najít její životní cestu a dali nějaké rady, jak by měla své problémy řešit. Nemohl byste jí prosím pomoci? Kurandero Aurelia vyslechl, na chvíli se zamyslel a pak prohlásil. Vraťte se sem zítra. Pro případ, že bych si to rozmyslel. Teď nemám chuť mluvit ani s ní, ani s tebou. Vypadal hodně naštvaně a podrážděně. Larry se jeho chování dotklo. Cítila se jako ubožečka. Její sebevědomí dostalo na frak. Ten muž se odvážil jí odmítnout. Zatímco tam stála a prala se všemi těmito pocity, Aurelio ještě s Kuranderem o něčem koučovánsky mluvil. Oba se dívali do krajiny a povídali si. Netušila, co si říkají, možná něco důležitého. Po chvíli se oba muži rozloučili a Kurandero zmizel ve dveřích chýše. Aurelio se otočil na Laru. Vrátíme se do vesnice. Brzy se setmí, řekl jí. Ze všeho nejdřív si seženeme nějaký nocleh a zítra se sem vrátíme. Kdo ví, třeba si to rozmyslí a bude vstřícnější. Laron cloumal vztek. Byla zvyklá na to, že ji muži poslouchají. Je to nevychovanec a hrobián, kdo si myslí, že je, vybuchla popuzeně. Jestli se chceš dostat do blízkosti Kuranderu, budeš se muset naučit pokoře, řekl Aurelio. Pokud budeš mít příležitost je poznat víc, tak pochopíš, že vystavují člověka různým zkouškám. Aurelio i Lara se vraceli do vesnice oba pěšky, protože Pablito jel na koni do vesnice napřed, aby objednal něco k jídlu. Lara byla naštvaná a podrážděná. Aurelio naopak kráčel klidně, usmíval se a chvílemi se jí smál. Vadilo jí to a tak mu řekla, vážně nevím, co je to k smíchu. To, že jsem naštvaná. A k čemu ti to je? Stejně teď nemůžeme nic dělat, odpověděl jí. Můžeme být trpěliví, chovat se k tomu muži uctivě a doufat, že si to do zítřka rozmyslí. Kurandery, žádní turisté, kterým lidé jako ty nebo já slouží a starají se o ně, ani trochu nezajímají. Oni zákazníky nepotřebují. Jestli ho chceš víc poznat, budeš tu muset zůstat a snažit se s ním spřátelit. A toho docílíš jen tím, že budeš pomalu získávat jeho důvěru. Jinak ničeho nedosáhneš. Tato slova Lařin hněv trochu zmírnila. Už mnohem klidnějším tónem řekla. Dobře, budu se řídit tvojí radou a budu trpělivější. Je mi líto, že se nemohu pár dní zdržet. V Kusku na mě čeká spousta práce. Ty zůstaneš tady ve vesnici, v domě jedné spolehlivé osoby, ale nečekej žádný komfort. Není tu ani elektřina, ani obchody. Budeš muset žít jako oni. Snaž se navázat přátelství s Kuranderem a jen si nemysli, je to těžké i pro nás. Budeš potřebovat mnoho dní k tomu, aby si jeho důvěru získala. Ale s trochou trpělivosti jeho lhostejnost zlomíš. Jestli to dokázali jiní, zvládnu to taky. Ale přísahám, že mám teď chuť poslat ho ke všem čertům a vrátit se s tebou do Kuska. Musíš se rozmyslet rychle. Můžeš se vrátit se mnou do Kuska, já ale musím odjet hodně brzy. Ne, jsem rozhodnutá. Zůstanu tady, odpověděla Lara vzdorovitě. Neexistuje překážka, která by mi zabránila dosáhnout cíle, který jsem si přece vzala. Aurelio vyrazil na zpáteční cestu spolu s chlapcem hned následujícího rána. Před odjezdem se ale ujistil, že je Lara v dobrých rukou a že by se mohla kdykoliv vrátit do Kuska, kdyby se náhodou něco zvrtlo. Lara tedy zůstala a přemýšlela o tom, jak moc je pro ní setkání s Kuranderem důležité, pokud je tedy tento muž tím Kuranderem, kterého hledá. Podle Aurelia bylo téměř jisté, že mluvila s Kuranderem, který patří mezi Amaru Runakuna, ale chtěla si to ještě sama ověřit. Když Aurelio a Pablito odjeli, šla si promluvit s Domingou Kutipou, což byla žena, u které jí Aurelio zařídil dočasné bydlení. Měla 2 děti. Několika měsíčního Florencia nosila na zádech pestrobarevné dece. Miminku chránila hlavu kloboučkem se světle modrým lemem, který kontrastoval s jeho měděnou barvou pleti a černýma očima. Pak měla ještě asi 10letou dceru Antonii, která se občas o malého brášku starala, když musela matka pracovat.
Dominga teď žila s dětmi sama, protože její manžel pracoval v jednom vzdáleném dole. Byla velmi ochotná a tak se jí Lara nebála na kurandera zeptat. Co je to za člověka, za kterým jsme včera odpoledne byli s Aureliem? Jmenuje se Tata Sabino. Je to kurandero Hatu Kurunakuna a to znamená, že může dělat cokoliv ho napadne. Je naším průvodcem, rádcem, léčitelem a pomáhal nám i v klidu umřít, když už naše tělo odmítne dál žít. Jak dlouho už léčí? Je to dobrý kurandero? Široko daleko nikdo není lepší. Říká se, že mu učení a mocné schopnosti předal slavný kurandero deště Leonidas Kalachuava. Když zemřel, začal léčit Tata Sabino. Lara se rozhodla, že se vypraví za kuranderem v poledne. Když tam dorazila, nebyl nějak překvapený, jen prostě řekl. Řekl jsem ti, abys přišla, ale nemám teď na tebe čas, mám spoustu práce. Přijď zítra, snad na tom budu s časem líp. Po těchto slovech zmizel v chýši. Teď už Lara věděla, že musí být trpělivá a nesmí se ukvapovat v soudech. Ten den si tedy vyšla na procházku po okolí a přemýšlela o lidech, které znala. Když přišla za kuranderem třetí den, řekl zase, dneska ráno je zataženo a tak musím využít stínu k práci na poli. Teď spolu mluvit nemůžeme. Lara si řekla, že by to mohla být příležitost, jak se kurandorovi přiblížit a přesvědčit ho, aby ji pořád takto vytrvale neodmítala, tak mu na to odpověděla. Tak já ti pomůžu a při práci si můžeme promluvit. Vy lidé z města nevíte o práci na poli vůbec nic. Udělám si to sám. Musel bych ti to všechno vysvětlovat a akorát bych zbytečně ztrácel čas. Možná budu mít čas zítra, odpověděli způsobem, který nepřipouštěl žádnou další diskuzi. A tak den po dní kurandero zkoušel Lařinu trpělivost a Lara za ním dál každý den chodila, i když jeho ústevičné odmítání trochu ponižovalo. Jeho odtažitý a nesobní přístup se začal postupně měnit. Mluvil o počasí, o životě, jsem tam pronesl nějakou poznámku, která se týkala Lary a pak si z ní začal dělat legraci a snažil se jí naštvat. Ona se kontrolovala, jak jen to šlo. Snažila se nestratit z tváře úsměv a jeho poznámky nijak nekomentovala. Jednoho dne jí řekl, ani moc nevypadáš jako žena. Tvůj způsob chůze, to, na co a jak myslíš, tvůj způsob mluvy jsou spíš mužské než ženské. Za jiných okolností by se Lara kvůli takové poznámce urazila, ale teď se jí nijak nedotkla, protože věděla, že jí muž naschvál provokuje. Už si dokonce začala dělat legraci sama ze sebe a kuranderovo žertování na její účet jí přestalo vadit. Poslouchala pozorně každou poznámku, kterou se snažil zasáhnout její ženskou hrdost. Na jeho provokativní poznámku odpověděla s úsměvem na tváři. To není pravda, mohu ti to dokázat. Na to se na ní kurandero pozorně zadíval a pak se zasmál a postavil jí před výzvu. Abych ti mohl ukázat, že nejsi nic jiného než muž v ženském těle, můžeš bydlet tady. Tato slova spustila v Laře obranný mechanismus a vyvolala v ní smíšené pocity strachu a opatrnosti. Samotná myšlenka na to, že by trávila s kuranderem sama celé dny a noci, v ní vyvolávala velké obavy, ale něco se v ní pohnulo a ona si řekla. Jestli tenhle muž zná tajemství hadích mužů a já s ním budu moci žít pod jednou střechou, budu moci zjistit, co je skutečně zač a co umí. Až uplyne nějaký čas, budu ho třeba moci požádat o to, aby mě přijal do učení. Přestěhovala se ještě téhož večera i se vším, co měla, odhodlaná čelit všem situacím a zkouškám. První den, který v chýši strávila, kurandero uvařil oběd a oběma ho naservíroval a odpoledne uvařil večeři. V průběhu vaření Laře vysvětlil, jak se co dělá. Večeří ji opět servíroval on. Jídlo, které jedli, bylo velmi jednoduché. Kurandero se stravoval hodně střízlivým způsobem, ale všechno mělo výtečnou chuť, se kterou se setkala ve městě jen zřídka kdy. Další den vstal kurandero velmi brzy a než odešel z chýše, oznámil Laře. Teď musím jít pracovat a budu pryč spoustu hodin, ale vrátím se na jídlo. Viděla jsi včera dobře, jak se to dělá? Ode dneška je to na tobě. Lara se mu podívala zpříma do očí a pak řekla. Dobře, já uvařím, ale mám jednu podmínku. Já budu vařit pro oba a ty mi potom pomůžeš nádobím. Tata Sabino se na ní přísně podívala a pak se usmál. To je tvůj úkol, já mám jiný. Ty ses narodila jako žena, jestli jsi zvyklá chovat se jako muž, tak to není můj problém. Aby znovu začala být ženou, musíš se procvičovat v péči o rodinný krb. Budeš vařit proto, abys v tom získala praxi. Já jsem tě přece k ničemu nenutil. Postavila jsem před tebe výzvu a ty si přijala. Jsi tady, protože to sama chceš. Lara měla potřebu kuranderovi oponovat. Tak bys mi mohl aspoň pomoci s úklidem. Vidíš, že mluvíš jako muž?
Chceš, aby ti muž pomáhal v péči o domácnost, protože to sama neumíš a neumíš to. To ti garantuju, odpověděli kurandero káravě. Lara uměla prát, vařit i starat se o dům, ale mnohem víc jí bavilo chodit do práce, protože vždycky chtěla, aby jí Johnny s péčí o domácnost pomáhal a doufala, že to bude podobně i tady. Proto řekla, já umím dělat všechno, ale myslím si, že když spolu dva lidé žijí, měli by si péči o domácnost to rozdělit. Ne, ty se budeš starat o všechno kolem domácnosti a já budu pracovat venku, řekl zcela jasně kurandero. Ale proč? Ty nebudeš doma nic dělat? Když jsi tu ty, tak nevidím žádný důvod, proč bych to měl dělat, odpověděli kurandero se smíchem. Lara asi minutu mlčela a pak kuranderovi zpříma řekla do očí. Vy se tu chováte k ženám pěkně drsně. Viděla jsem tady ve vesnici i v Kusku, že ženy vykonávají spoustu těžké namáhavé práce. Zatímco muži mají jen svoje zaměstnání a tím to pro ně končí. No tak to vidíš. Ty a jak tak to vidí svět zvenčí. Pokusím se ti to ještě jednou vysvětlit. Muži se narodili kvůli určitému úkolu a ženy zase kvůli jinému. Ty chceš nutit muže, aby dělal to, co má dělat žena. Měl by si uvědomit, že muž a žena jsou si rovní, opáčila Lara. Sabino se na ní dlouze zadíval a pak řekl, to je ta největší lež, jakou jsem když slyšel. Kdo ti řekl, že jsou muži a ženy stejní? Jsme každý jiný a vzájemně se potřebujeme. Já jsem muž a potřebuju ženu. Ty ale nejsi žena. Jsi v ženském těle, máš ale mužské myšlení. A jestli to nezměníš, nikdy se skutečnou ženou nestaneš. Kurandero vyšel z domu a Lara zůstala sama. A uprostřed této samoty přemýšlela o své ženské roli. Tata Sabino musel mít svoje důvody, aby byl přesvědčen o tom, že muž a žena nejsou stejní. Lara potřebovala pochopit rozdíly. Kladla si otázky jako například, co je muž vlastně zač a jaký je. V následujících dnech se Lara snažila zhostit se ženské role a vystačit si přitom s tím málem, co tam bylo k dispozici. Při práci přemýšlela o tom, jak měli s Johnnym rozdělené úkoly oni dva. Když přicházela z práce pozdě, tak vařil on a než přišla, tak také žehlil. Když začali oba pracovat, rozdělili si práci v domácnosti rovným dílem, ale tady v Andách to funguje jinak. A muž a žena se musí vzájemně doplňovat v rámci svých odlišností tak, aby dokázali žít v harmonii. Aurelio ji upozornil na to, že pokud Kuranderovi úkoly a příkazy nebude plnit, může ji Kurandero kdykoliv poslat pryč. Prozatím se tedy rozhodla podvolit se všemu, co po ní chce. Ale když jí Kurandero jednoho dne řekl, měla by se vzdát za někoho ze zdejší komunity, málem vyskočila z kůže. Už ho znala mnohem lépe než na začátku a věděla, že co si k němu může dovolit a proto řekla. Ty si myslíš, že bych si vzala nějakého zdejšího muže, abych musela dělat všechnu tu namáhavou práci jako zdejší ženy? Ty se zbláznil. Pokud po mně chceš dneska něco takového, co po mně budeš chtít zítra? No, klidně se můžeš sebrat a jít, řekl na to Kurandero se smíchem a dodal. Já jsem tě nenutil, abys mě vyhledala, abys tu se mnou žila. Nápad odjet do Kuska se Láře ani trochu nelíbil a tak řekla smířlivě. Ale já jsem přítelkyně. Nemůžeš po mně přece chtít, abych šla pryč jen protože se nechci vdát. Ty nejsi moje přítelkyně, ujistili Sabino. Bydlíme pod jednou střechou, strávili jsme spolu spoustu času a nejsem tvoje přítelkyně? Ne, protože nejsi žena, odpáčil Kurandero. Jestli podle tebe nejsem žena, tak mi řekni, co bych měla udělat, abych se tou ženou stala. To je jednoduché. Najdi si muže, žij s ním a užívej si to. Snaž se být žena a ne muž, jinak budeš nešťastná. Kuranderova slova nejsi žena, si muž v ženském těle ležela Laře stále v hlavě. Když byla sama, hodně o tom přemýšlela. Občas mu musela dát svým způsobem za pravdu. Tata Sabino si ji nepřestával dobírat a nepřestával opakovat. Nezapomeň na radu, kterou jsem ti dal. Najdi si dobrého muže, užívej života a zapomeň na to, co máš v hlavě teď. Snaž se být ženou. Ženy po nás nemohou chtít rovnost, protože jsou nám nadřazené. Lara došla k závěru, že nadešel čas požádat ho přímo o to, co ji zajímalo nejvíce. Jestli je to, co říkáš, pravda, tak mě nauč, jak se mám stát ženou, protože já potom toužím a nikdo mi to nikdy neřekl, jak to mám udělat. Kurandero se jí podíval zpříma do očí, pak sklopil oči k zemi a řekl mírným hlasem. To by byl skutečně těžký úkol, nemyslím, že to skutečně chceš. Jsem odhodlána ke všemu, odpověděla mu bez nejmenšího zaváhání. Musím se stát opravdou ženou, abych získala zpátky lásku muže, kterého miluju. Ale to bys musela podrobit těžkým zkouškám svoji trpělivost, vytrvalost i integritu. Musela by se začít dívat na věci úplně jinak než dosud, namítl Kurandero a dodal.
Musela bys podstoupit mnoho tvrdých zkoušek a splnit spoustu úkolů. Lara se zamyslela nad svým dosavadním životem, pomyslela na všechno, co měla za sebou a na to, co by jí čekalo, vzdát se sama sebe, změnit všechny své kulturní i morální vzorce a přesvědčení. Došla k názoru, že to je pro ní skutečně příliš a rozhodla se od Kurandera odejít. Tata Sabino ji doprovodil do vesnice. Během cesty mlčeli, ale když se loučili, tak jí s úsměvem řekl: a nezapomeň na mou radu, najdi si muže a užívej si ho. Bohem. Pak se otočil a vydal se na zpáteční cestu. Lara sledovala, jak se vzdaluje a jediné, co cítila, byl pocit selhání. Selhala úplně stejně, jako když ztratila Gianniho a neměla odvahu o něj bojovat. A takhle ztrácí už navždycky. Jakoby v jejím nitru explodoval poraženecký pocit plný zoufalství a roztříštil se na malé kousky. Objevila se jiná Lářina tvář. Lara bojovnice, která je schopná kvůli lásce čehokoliv. Rozběhla se za Kuranderem, co jí nohy stačily. Ten už se téměř ztrácel v dálce. Když ho skoro doběhla, zavolala na ně udýchaně: počkej na mě, rozmyslela jsem si to. Kurandero se usmál a řekl: věděl jsem to. Řeklo mi to moje srdce. Ty nejsi žena, která se snadno vzdává. Teď musíme najít někoho, kdo si tě vezme do učení. No přece ty, odpověděla Lara bez zaváhání. Kdo ví, prohodil Sabino. Budeš muset projít zkouškami, abys mi dokázala, že jsi hodná toho, abych tě vzal do učení. Počkej tady, dojdu koupit nějaké věci, které budeme potřebovat. Po těchto slovech vykročil směrem k jednomu stavení. Lara na něj čekala, jak ji nakázal, a snažila se zatím srovnat si myšlenky v hlavě. Jak tak přemýšlela, projela kolem ní dvojice novomanželů na koních. Muž měl na sobě džíny a červené pončo se žlutými a modrými proužky. Pod kloboukem měl nasazenou bavlněnou čepici a kolem krku omotanou šálu, které ho chránili před sluncem, větrem a chladem. Žena měla oblečenou několika vrstvou pestrobarevnou sukni, deku hozenou přes ramena a na hlavě neměla na rozdíl od muže nic. On jel na bílém koni a ona na černém. Nevěstino pestrobarevné oblečení zaujalo Lařinu pozornost. Ještě větší dojem na ní ale udělal výraz její tváře, ve kterém se zrcadlil bojovný ženský duch. Z očí jí plála rozhodnost. Tvar úst a brady vypovídali o její pevné vůli a prosazovali touhu dojít až k cíli, které si vytéčila. Jistota, s jakou řídila svého koně, vyvěrala z hlubin její bytosti. To, co měla tato žena, Laře chybělo. Řekli jí to místní ženy i muži. Pozorně sledovala způsob, jakým žena jede na koni, bytost a obratnost, s jakou s nohama ve třmenech řídila koně. Usmívala se a vypadala jako amazonka. Žena válečnice, která dokáže vedle svého muže působit zároveň i velmi žensky. Dívala se za nimi, dokud se nestratili v dálce ve směru horských hřebenů s věčným sněhem. V tu chvíli si Lara všimla, že se už Kurandero vrátil a s úsměvem jí pozoruje. Nebylo třeba slov. Její ženská intuice jí napověděla, že právě začínal její život vedle mistra. Nebe potemnělo, protože se na něm začaly shlukovat tmavé mraky. Lara prožívala chvíle velkého rozhodnutí, kdy se řešilo velké dilema jejího života. Stát se nebo se nestát opravdovou bojovnicí.